Tady se jednalo o mladého pacienta, 53. ročník, který se dostavil s metastázou v pravém jaterním laloku po karcinomu, kolorektálním karcinomu. Byl indikován k operaci, operace byla provedena a na základě skutečnosti, že se toto ložisko nachází poblíž velkých cév, tak bylo potom ten pacient indikován k elektroreverzibilní poraci. To je taková nová metoda, která se zabývá léčbou právě maligních nádorů a primárních nebo sekundárních v parenchymových orgánech. Jedná se o plíce, játra, pankreas a ledviny. Metoda spočívá v tom, že se vytvoří silné elektrické pole o vysokém napětí mezi 2000 až 3000 voltů při relativně nízkých proudech kolem 25 až 45 amper. A toto silné elektrické pole vytvoří irreverzibilní změny na membránách těch maligních buněk, vytvoří tam pory o velikosti nano rozměru, proto nanoknife se jmenuje ten přístroj a proto irreverzibilní elektroporace. A těmito pory pak vyteče cytoplazma, dojde k apoptóze a ty maligní buňky jsou takto zlikvidovány. Provádí se to v celkové narkoze. Nejprve se udělají takové značky. Zavedou se elektrody do toho ložiska nádorového, do jeho okolí, ne ve větší vzdálenosti než 2,5 cm, tak aby tam byl pořád minimální rozptyl 1000 V. A pak se povede v několika segmentech ta vlastně elektroporace. Dělá se to v celkové narkóze, ale i v lokální narkóze. Tady jsme zavedli ty dvě elektroporační jehly k tomu ložisku, které se nachází někde v těchto místech tady. Takže poté, co byly umístěny do té vzdálenosti kolem 2 cm, tak se provedla dvě sekvence elektroporace a toto je pak výsledek. Tady na těchto obrázcích vidíme to velké ložisko nekrozy, které vlastně zaobírá celý ten původní nádor s bublinkami plynu, což je vlastně výsledek toho zničení těch maligních buněk a předpokládáme, že při dalších kontrolách pacient bude mít už jenom jizvu, která se postupně ztratí. Tady se nám ukázalo, že není dobře zavedena, vzdálenost byla větší, než jsme potřebovali, tak jsme ji museli přepíchnout a pak jsme ji zavedli správně. Tak a v tomto okamžiku se zahájí irreverzní elektroporace. Je to 9 sekvencí po 10 pulzech a poté se ty jehly zase stáhnou o 2 cm, aby se vlastně vytvořila celé to nekrotické ložisko. Tady vidíme, to je právě ta situace, kdy jsme už stáhli ty jehly a vytvořili jsme vlastně první část nekrozy a pak se vytvoří ještě druhá část nekrozy. Tato metoda léčby, ta irreverzivní elektroporace, zkrátka IRE, využívá zobrazovací modality, ať už ultrazvuk nebo CT, k tomu, aby se přesně navigovaly ty elektrody, které pak vlastně způsobí to silné elektrické pole a nekrozu těch buněk. V tomto případě jsme použili CT vyšetření, protože je z toho pohledu a umístění a vlastně celkové ten koncepce se nám zdá, že to CT vyšetření je takové efektivnější a přináší lepší výsledky než ultrazvuk. Přece jenom jsme zvyklí pracovat spíš s tím CT. V té
té nákoze se dělá proto, že tam dochází k silným elektrickým pulzům a je potřeba hlídat tu fázi EKG, aby tam nedošlo k interferenci těch silných pulzů a těch impulzů, které řídí vlastně srdeční činnost. Poté, co se zbudí z nákozy a udělají se všechny testy, tak už pak není důvod, aby tady ležel. Je to takový efektivní výkon z tohoto pohledu. Předpokládáme, že pokud byl původní rozsah toho nádoru velikost 2 cm a za předpokladu, že jsme dosáhli vlastně elektroporace nebo té nekrozy v rozsahu 4,5x téměř 5 cm, tak se dá říct, že v tomto případě se dá říct s velkou pravděpodobností, že bude pacient vyléčen.